Krásné ráno. Je 4. prosince a pranostika, jaké je počasí na svatou Barboru, takové bude po celý advent. Tak vidíme, jaké bude počasí po celý advent právě dnes a právě toto ráno. Doufám, že jste našli nějakou dobrůdku v punčošce. A kromě dobrůtek budeme hledat také smysl života. Téma včerejší zásadovosti mohlo rozloupnout vůbec takovéto, kam směřuji. A máme v případě, že jsme nespokojeni, zvážit změnu přístupu k něčemu, co je teď rozbité, anebo nám nejde tak, jak by mělo. Máme k tomu přistoupit jinak. Jak změnit přístup? Buď to víte sami, anebo je tu rada, požádejte moudřejší o radu. Nebo prostě vezměte otěže svého života do svých rukou, protože se zdá, že to řešení je v podstatě jednoduché. Což neznamená nutně, že je jednoduché na realizaci, ale je velmi logické. Tak krásné nedělní ráno přeji. Zdá se, že tu je něco hotové, předpřipravené a udělá nám to dobře a dneska se nám to objeví. A už zítra uvidíme, proč. Mějte se hezky.